Ahoj, vítám vás u další recenze na nějaké kapesní zavíráky, dejme tomu EDCčka. Tohle je nůž, který se mi strašně dlouho líbil na internetu. Jmenuje se Kershaw Crown. A je to klasický liner lock. A nejdůležitější na něm podle mě je, že je od Kershaw. Já mám z nůží Kershaw velice dobré zkušenosti na to, jak málo stojí ty nože. Nebo aspoň tento. Tento je úplně za prostě obrovskou srandu. Zkusím tady zaostřit, tak je to vidět trošku ten nůž, jak vypadá, jo. To krásný ostří, prostě za ty peníze, to je úžasný. Ta čepel je výborná. Teď vám ukážu věci, které se mi na tom nože nelíbí. A to jsou asi dvě. Jedna věc, nebo tři. Takhle, spletl jsem se tři, omlouvám se. Takže, jedna věc jsou ty střenky, které jsou strašně od sebe zbytečně daleko. Jo, že tady je hrozně velký prostor. Úplně zbytečně. Nehledě na to, že jak vidíte, tak jedna ta střenka je tlustší, jedna tenčí, nevím, jaký to má důvod. Ale mně se to jednak nelíbí a jednak si myslím, že to je úplně zbytečný. Ty střenky mohly být mnohem tenčí. Jo, tohle je zbytečně tlustá střenka. Jo. Takže to je první mínus. Druhý mínus je ten klip. Zase ten klip odstává od toho nože úplně hrozně. Je to blbý. Jo. To prostě mít nějaké pouzdro prostě na ten nůž, tak ten klip okamžitě udělám a dám ho pryč. To jsou dvě takové věci, které mě na tom nůži docela vadí. A třetí věc je docela tenký liner lock, pardon. Ale musím říct, že moje obavy, že ten liner lock bude zaskakovat moc hluboko, se vůbec nepotvrdili. Funguje úplně bezvadně. Jo. Tak a teďka ty plusy toho nože. Já jenom zazumuju trošku, abych nemusel být tak ohnutý. Takže plusy toho nože, rozhodně cena, která stojí pár korun, je to fakt úplně super, nemá žádnou vůli. Ten nůž je prostě téměř bez vůle, úplně perfektní. Další věc, ocel. Prostě ta ocel na to je, že to je nejlevnější určitě ocel, co Kershaw dělá, tak prostě za ty prachy je výborná. Je to super věc. Já jsem ho koupil v akci za 280 korun. Ten nůž. Podle mě není lepší nůž. Mně se třeba líbí i hodně. Za 280 korun. Jo? S kovovýma bolstrama. Prostě paráda. Jestli ten nůž moc líbí. Za ty peníze je to super. Nicméně. To se bohu nenosím, protože byl jiný nůž, který mě velice překvapil. Tady ještě dám srovnání s tím zmíněným Picnickrem, Victorinoxem, abyste viděli, jak je v tom rozdíl v těch nožích. Jo. Tak a to je asi tak všechno, co k tomu říct. Rozhodně za tyto peníze výborný nůž, výborná volba. Zatím ahoj, když taky do komentářů napište, jaké máte zkušenosti, nebo co vy si myslíte, nebo jaké máte nože. Podle mě tohle za tyto peníze dobrá volba. Mějte se, čau.